Takže čau lidi, vítám se u nového videa, akorát smutnou zprávu. Někdo už ode mě ty prsteny vzal, už je nemám. Na sobě ukážu vám takhle, tady mám taková druhou ruku, abych držel telefon. Tady jedna, jak se to musím nastavit, takže tady jedna, tady a tady druhá, takhle. Že vidíte, že už je nemám, že už je to, někdo ode mě to vzal, takže no, měl jste přijít dřív. Potkal jsem mě takového malého klučinu, tak 10 let, v Hořiněvsi, ve statku. Jo, takže čau lidi. Já skončíme video, pokud za 5000 odběratelů dáme video o tom, jak se odhaluju. A byste si chtěli